A munice je těžká. No, protože budeš muset točit, jo? Musíme mít důkaz, že jsme ho zabili. Jako? Dobře. Tak, tady už je tady bydlí. Měl by být na procházce s dětma před Vánoční. Jak mu to tak otevřu okno, no? No. Že zpomalem? Vem to s ním. A už je tady dnešní 15. Jeď, ještě. Tady není. Jeď! Televize. Steve Jobs dostane posmrtně cenu Grammy. George Michael opustil Teďka střílim, že ne? nebo BBC World News smutečně Já jsem prohodil lepší vtip. Veselý Vánoce a kropit to tam. Dodržela 3 minuty ticha. BBC nechala běžet asi 2minutový nekomentovaný a netlumočený